Huawei právě dostal v Evropě výraznou stopku. Dále si řekneme o ultrarychlém nabíjení nebo snaze seznamu nahradit Google. Vítejte u M -News. Partnerem pořadu je herní smartphone Poco F2 Pro. Nokia 5.3 byla představena již v březnu a do českých obchodů se dostane v následujících dnech. S cenovkou lehce přesahující 5000 korun zamíří do nižší třídy. Tomu odpovídá i procesor Snapdragon 665. Ten doplňují 4 GB RAM a 64 GB úložiště. Je škoda, že se k nám nedostane silnější varianta v kombinaci 6 a 128 GB. Na zadní straně potěší ultraširokovlý objektiv, baterie má pak kapacitu 4000 mAh. V obchodech telefon objevíte pouze v azurovém provedení na tu zajímavou zlatou si hod musíte nechat zajít chuť. 125 W tak silnou nabíječku právě představilo OPPO, což znamená, že nějakých 4000 mAh můžete doplna nabít za 20 minut a již za 5 minut můžete mít nějakou polovinu baterie, což je úctyhodné. Bezdrátové nabíjení pak umožní až výkon 65W. To může být ale dvousečná zbraň, protože při takových rychlostech může docházet k rychlejší degradaci baterie. Rychlejší dobíjení je jedna věc, ale osobně bych radši viděl vývoj i na té druhé straně, aby se nám taky prodlužovala výdrž telefonu. Ještě doplním, že podobnou nabíječku chystá i Xiaomi. Britská vláda posvětila zákaz používat Huawei zařízení při budování sítí páté generace. Tamní operátoři tak již od příštího roku nebudou moci od Huawei zařízení nakupovat. A zákaz jde dokonce tak daleko, že do roku 2027 musí být veškerá zařízení pro 5G od Huawei již z existujících sítí odstraněno. K zákazu došlo na doporučení Kybernetického úřadu pro bezpečnost. Sami operátoři pak upozorňují na zpomalení implementace 5G a samozřejmě se proti situaci ohradil i Huawei a Huawei ještě jednou. Tentokrát dokonce v Česku, kde došlo ke strategickému partnerství se Seznam CZ. Nové telefony by se měly prodávat s předinstalovanými službami a aplikacemi od Seznamu. To znamená především mapy CZ a další. Stejně tak prohlížeč bude mít jako výchozí vyhledávač nastaven Seznam CZ. Ten se může díky tomu dostat více do mobilních zařízení, kde mu Google jinak stále více utíká. Nakolik ovšem seznam dokáže zákazníkům vynahradit Google služby, ukážou asi až prodejní čísla. Byl by pro vás seznam dostatečnou náhradou za Google? Dejte nám vědět do komentářů a jinak pro více novinek nezapomeňte sledovat mobilenet.cz. Pokud jste ještě neviděli naši recenzi na Sony Xperia 1 Mark 2, tak to mějte určitě napravit. Jedná se o špičkově vybavený telefon se zajímavým displejem, foťáky a tak dále. No, anebo si puste nějaká naše další videa. A já se na vás budu těšit zase za týden u MNews.